Viděl jsem mnohým kronikářům pod ruce a jiným do hlavy. Spovídal jsem mocné tohoto světa. Mluvil jsem s papežem i velkým chánem. Proto také vím, že si onen slavný král přemysl druhý otakar. Možná bychom spolu měli promluvit. Tobě ukradli knihu Mně království v srdci Evropy. prozradím ti, co si přeješ vědět. Povím ti o všem, co jsem na vlastní oči viděl na opačném konci světa. A ty mi na oplátku řekneš, jaké to je vládnout, milovat i zabíjet, stavět i bořit, trestat i odměňovat. Dobrý den dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu historického podcastu. Dnešní díl bude malinko netradiční, protože mým hostem nebude historik, ale režisér, a to režisér pan Jan Svatoš, kterého tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. A my se dnes budeme bavit o jeho posledním filmu s názvem Až zařve lev. Dřív jste se hlavně soustředil na natáčení dokumentů s tématikou přírody. Jak vás napadlo natočit historický dokumentární film? Tak je pravda, že doposud ta celá dokumentární tvorba a hlavně ty hodně oceně, mnoho oceněných filmů, jako třeba Afrika, Obskura nebo Archa světla a stínu, se týkala a byla natáčena v Africe, nebo dokonce částečně i ve Spojených státech, ale zároveň pravda je, že ve všech těchto dokumentárních filmech s tematikou přírody už byly prvky historie, nebo historie vizuální kultury, historie kinematografie znamená, že vlastně jako i v tom filmu už jako nějakým způsobem byla přítomná láska k historii a konec konců to je umocněná asi i nějakými hlubšími kořeny, protože pro mě středověk rozhodně není nic úplně nového. Mně hodně blízká myšlenka amerického režiséra Johna Hastna, který odpověděl na to, že nikdy nevyhledává filmové příběhy, že si ty příběhy hledají jeho samého. A podobně to bylo i s tou látkou, nebo s tím příběhem až zařvelev, který je o přemyslu druhému Takarově Odorikovi. Je to věc, která má kořeny určitě v dětství, protože my jsme jako malí státou zlezali všechny možné zříceniny. Od dneška si pamatuju, měli jsme kroniky, poslouchali jsme rozhlasové hry s tematikou středověku, četli jsme knihy, tolky českou minulostí, to je můj nejoblíbenější rozhlasový pořád. To znamená, že člověk tu historii, protože to součást naší země, tak to v člověku bylo. A najednou potom to dospělo teda do do bodu, kdy to bobtná a už vás to donutí ten film o něm vážně, seriózně uvažovat a nakonec ho teda natočit, což se podařilo teďka po pěti letech práce. Takže jste o tomto dokumentu přemýšlel třeba už v době, kdy jste natáčel v Africe? Stoprocentně. Ono vlastně já jsem vypozoroval na své tvorbě i takový jeden logaritmus, nebo jak to nazvat, že vlastně když člověk byl v Africe, tak vždycky potom už v momentu, kdy natáčel třeba nějaký africký dokument. Tak zároveň, když byl mimo republiku, tak myslel na, na Čechy. My jsme po prvním africkém filmu dělali dokument divočiny, který pojednával o návratu vlku Medvědů a zubru do české přírody. Potom byl film Archa světela stínu opět Afrika. A vlastně je pravda, že už v tom roce 2018, kdy on byl, tak my už jsme dávno pracovali na dokumentárním filmu Až Velev. A je tady i taková pro mne mm úsměvná souvislost s tou Afrikou, protože spousta lidí se ptá, tak to je další africký film, když je v tom ten lev. Ale pochopitelně to je spíš odpověď na to, jak se to exotické zvíře dostalo do našeho státního znaku, nebo potažmo do znaku Českého království za posledních přemyslovců, jak získalo svoji rozdvojenou oháňku. A pro mě to je taková jako symbolika, že my tu Afriku jako země, která je úplně uprostřed Evropy, bez moře, bez jakýchkoliv exotických končin, takže ji máme trošku podkuží a přijde mi úsměvné, že já to vlastně těmi filmy nějakým způsobem Sobem, se snažím postihnout. Takže téma jste měl už vymyšlené, nebo byla například jen myšlenka dokumentárního filmu a snažil jste se přijít na to, do jaké doby ho zasadit? Tak to je tak jako komplikovanější věc, že, jak jsem to říkal, s tím, že ty příběhy většinou člověka napadnou, a nikdy to není tak, že by vás napadl hned konkrétní námět. Já když jsem se snažil zpětně si představit, kde teda byly ty první počátky toho uh, kontaktu s tou filmovou látkou, tak uh, to byly určitě uh, možná nějaký hodiny dějepisu, kdy jsme poprvé, jsem se dozvěděl vůbec o přemyslu o takarovém druhém který nentra, že padl na moravském poli, ale že tam byl tak krutě mučen, ponížen, vyslečen a vláčen po poli naprosto proti veškerým královským důstojnostím a se do dneška pamatuju, že mi to jako malýmu přišlo strašně divný, jaká velká nenávist musela ty nepřátelé vést k tomu, že tohle udělali, protože v té době ty nepřáteli i z krály se zacházelo úplně jinak podle nějakých podle nějakých jako důstojenství, podle nějakých uh, zásad. A tohle tam nebylo. A u Odorika to bylo tak, že vlastně uh, do dneška si pamatuju první náštěvu uh, Pordenone, což je město na severu Itálie, v kraji Furlánsko, uh, kde uh, on se narodil. A rozhodně jsem ho neznal dřív, než přemysla o takara, toho poutníka. Nichá, cestovatele, ale když člověk někam, já hrozně cestuju, mám strašně nad právě i historii na těch konkrétních místech, protože už se mi opakovaně stává, že ta inspirace právě nechodí u počítače, nechodí, mnohdy nechodí ani v knihovně, ale osloví váš až, až, na tom místě. A připomeňme posluchačům, že Pordenon právě to je ta nejjižnější výspa našeho království za přemysla Otakara, kdy jsme se skutečně dotýkali téměř Jaderského moře a každý Čech správný, který jezdí na Jadran, tak si na tohle území možná vzpomíná samozřejmě v tom ohledu úsměvném, pochopitelně nikdo nechce zabírat cizí země, ale ta historie byla taková, že přemysl karata politická kariéra dovedla až do těchto končin a natahoval, byl vlastně velmi blízko Benátek. No a jak vás teda napadlo spojit tyto dvě postavy do jednoho filmu? Já myslím, že oni se poprvé právě potkali v tom Pordenone, protože nebýt přemysle o Takara a jeho království, které teda bylo nataženo takhle na jihu a dotklo se. A vlastně Pordenone bylo, dokonce v chrámu svatého Víta máme tu, máme záznam, že ta destička, která popise všechny jeho výčty titulů, pán Kraňska, pán Krajiny, pán Chebu, ve voda rakouský, štýrský, korutanský, tak je tam ještě pan Portus Naonis nebo pan Pordenone. A mě to vždycky fascinovalo to město. A tam se potkali, protože vlastně Odorikův otec byl jeden z rytířů, který byl vsazen jako ochranná posádka do tohoto města. Pordenone si přemysla cenilo v tehdejší době, protože on vlastně zachránil na jejich žádost vůbec existenci furlánského státu. Nebyla to okupace v tom smyslu, jaký konec konců známe z dnešní politiky. Tam to bylo vlastně opravdu na základ žádosti obyvatel Furlánska, což je úplně neuvěřitelný kraj na severu Itálie. A tam se ty postavy vlastně potkaly a teprve chvilku zrály a napadlo mě vlastně, že oni se v životě, oni se v životě nepotkali, nikdy spolu nemluvili, ani nemohli, protože ty odhady těch věků narození, tam se míjí, přemysl zemřel 1278, Odorek se narodil, ten jeden odhad je 1286, my přesně nevíme. Nicméně to mě, jakožto umělce, vy máte mnohem otevřenější na než historikové. Přišlo mi vlastně fajn ty postavy spojit i z toho důvodu, že vlastně když člověk dělá dokumentární filmy, tak lidem chcete něco přiblížit. Téma filmu není jenom Přemysl o takar, téma je rozhovor mezi Přemyslem a Odorikem, fočisci. je to symbolika, není to edukativní film, který by líčil jejich životy od narození až po konce, je to vlastně forma vyprávění dialogem. Posluchači si to můžou představit, jako kdyby šli po chodbě nějakého středověkého hradu a šli kolem jedních dveří, a tam se vedl intimní, velmi emotivní rozhovor mezi velkým státníkem a úžasným objevitelem, kde se baví o věcech, které člověk, normální smrtelník, neměl nikdy možnost zaslechnout. Já už jsem tento film viděl, a co mi na něm přišlo zajímavé, bylo to, že ty informace nám nepodávají historikové. Ale právě přemyslel takhle druhý a v nich odorik v nějakém dialogu, kdy se spolu baví a hodnotí ty své životy a se tak eh, trošku škádlí, te uh, to je věc, která mě napadla vlastně naprosto autenticky během přípravy toho, nebo během těch rešeršních prací, které jsme věnovali obrovské množství času a několik let. Uh, je to i z toho důvodu, že vlastně člověk pochopitelně není historik, ale nemusíte být historik, abyste mohl dělat dokumentární film nebo potažmo umělecký film. Uh, a já ale jsem vlastně předně dokumentarista, mám rád dokument, mám rád fakta, studoval jsem fakultu žurnalistiky, umím dělat rešerše, ale zároveň jsem studoval famu, uh, kinematografii, fotografii, takže mám rád i umění. A ty Filmy, se snažím, aby vlastně v nich bylo přítomné obojí. To znamená, aby tam byly jak nějaké zajímavé informace, tak aby si i ty diváci ten film užili. Možná i pod tíhou právě těch zkušeností z doby, kdy byl člověk studentem základní školy, kdy nám ještě tenkrát pouštěli takové ty neumné dokumenty, ty edukativní, kde člověk se spíš nudil, protože tam ten středověk vždycky byl formou nějakých nepohyblivých obrázků, mě to vždycky strašně nudilo, protože tam byl nějaký strohý hlas. Možná to mám někde hluboko pod kůží, že jsem se snažil přijít na to, abych udělal film, dal hold těmto dvěma postavám jinou metodou, jinou Formou. A vlastně jakoby cílem, klíčem jednak to, že vlastně Dante umístil přemysle Otakara do očistce, nedal ho do pekla, což je dobrá zpráva, ale ani ne do toho ráje, je tak jako někde na půl cesty. Tak mně přišlo vlastně nádherné odvyprávět ten příběh v momentu, kdy se to svědomí toho Otakara, o krále, potká s Nizduší, vlastně toho Odorika a vedou spolu dialog o tom, o těch povinnostech, o těch problémech, o těch výzvách. I ta forma toho vyprávění má dokonce pojmenování: je to eroepika, je to vlastně věc, která už je známá z antiky, profesor. Girtler o tom hodně mluví. Mimochodem můžeme připomenout dialogy Fajdra od Platona, takže vlastně forma vyprávění příběhu dialogem nebo otázkami je poměrně uh, hodně stará, má kořeny teda až jako opravdu ve středomoří a byla v tomhle ohledu naprosto uh, vhodná i z toho důvodu, že vlastně právě člověk tím dialogem uh, nedáváte definitivní stanoviska. Já se nenárokuju, že vím, jak to bylo ale oni se to bohužel nemůžou narokovat ani historikové navzdory obrovském, tomu obrovskému úsilí, protože doba posledních přemyslovců, na rozdíl třeba od potom pozdního středověku, je mnohem skoupější na fakta. Tam skutečně převládá mnohem víc otazníků. Um, um, Zdeněk Máler tomu říkal černá místa nebo černé díry v historii. To je průšvih pro historika, tam on opravdu už nemůže říct, tak to bylo ale je to radost pro umělce, protože vy se můžete pokusit říct třeba, si to nebylo takto kombinovat ty věci. Ono to skutečně i v životě přemysle je tak, že já mám pocit, že někdy tam, kde jsou ty záhadný okamžiky, spousta historiků se pousmívá nad tím, proč ten jeho tvar byl takováhle podlouhá nudle, že to nemělo žádný význam a nemohlo to přežít, pochopitelně nemohlo, neměl na to čas, ale ta forma těch otázek vám pomáhá najít ještě nějakou přelíženou perspektivu. Já si rozhodně myslím, že my nevíme úplně všechno a nikde se to pravděpodobně nedozvíme, protože prostě chybí spousta věcí, spousta věcí byla zničena za druhé světové války a baví mě se o tom bavit, baví mě o tom klást ty otázky a ta, ten dialog je nejlepší možná forma, než někomu říkat, tak to bylo. Takže to byla snaha vlastně nějakým způsobem přijít s něčím, co tady ještě nebylo a mám radost, že u toho filmu to je zná, že to vlastně tohle třeba lidé oceňují, že to je velmi netypická forma, která ale toho diváka vlastně pohltí, protože opravdu to je, kdybyste Techli. Člověk neposlouchá za dveřmi běžně, ale ruku na srdce, kdyby jsme tu možnost měli, tak já bych si je rád vyslechl oba dva. Já bych byl určitě první, kdo by poslouchal. A když se teda posuneme dál, tak jak takový dokumentární film vzniká? Pro někoho, kdo tomu vůbec nic neví, předpokládám, že první byla asi nějaká myšlenka, pak se začne psát scénář, začnou se hledat herci, začnou se hledat místa, kde by se mohlo natáčet. Nebo jak to chodí? Určitě, tak ono. Já když učím kinematografii na univerzitě v Písku, tak vždycky říkám studentům, že minimálně deset fází přípravy a vzniku dokumentárního filmu, tím se nebudeme zabývat. Vy jste správně řekla, ta myšlenka, nápad, nebo možná ještě předtím je fáze, kdy vás něco osloví a vy to ani nevíte. To je strašně důležitý moment. A potom další moment, který je extrémně důležitý pro jakýkoliv dokumentární film, že on vzniká vlastně jako ve třikrát. Pochopitelně na prvním místě máte nějaký nápad, píšete námět, kde se snažíte ty věci nějakým způsobem a začnete si zjišťovat. Pro mě strašně důležitá je rešerše. Já jsem, jak jsem říkal, vystudoval žurnalistiku, takže mám velký, velký, respekt tomu ověřovat si věci, zjišťovat si v jiných materiálech, jenom v české Wikipedii, tam mě přijde velmi neseriózní, uh, umím mezinárodní jazyky, proto vlastně velkou fázi toho, před vznikem toho scénáře, byla fáze rešerše, uh, fáze stýkání se s různými historiky, kde vlastně se rodily otázky, rodili se zájem o nějaké věci, dost často přehlížené. Mě strašně baví v mý tvorbě, že se věnujeme věcem, které uh, jiní třeba přehlíží. Ono se to by se člověk jako díval zpětně, teďka odbočuju, ale je to důležitý. Uh, I v té Africe, třeba když jsme byli v severní Keni, tak je to kraj, nad kterým třeba vláda mávla rukou a řekla, proč nejdeme na ten turistický, kde je mnohem víc pozornosti, peněz, zvířat, lidí. My jsme li někam, kam se vlastně jako lidé běžně nevydávali, Kansas v Americe podobně. A u přemysla druhého takara je to obdobný v tom, že vlastně třeba on leží trochu ve stínu Karla IV., největšího Lucemburka, otce vlasti a obrovské množství těch primátů. Nicméně my zapomínáme, že právě ty dějiny nejsou to, jak se je učíme, že Karel IV. založil univerzitu, že založil arcibiskupství a všechna, všechny benefity a kredit jde jemu, ale ono to v té historii je tak, že vlastně předtím je obrovská mravenčí a nejen mravenčí, ale možná usilovná práce, oběti těch předchozích králů, politiků, vědců nebo koukoliv jiného uměrně té době, po jejich zádech potom ty nakonec vylezli. A u Přemysla Otakara to je obdobně. Vlastně pro, přemysl, pro Karla IV. byl přemysl, přemysl, druhý Otakar vlastně velkým vzorem. On to říká ve svém životopisu Vita Karoli ale prostě už neměl to štěstí, že by třeba napsal knihu o svém životě, neměl to štěstí, že přežil, protože padl na té nešťastné bitvě na Moravském poli. Takže tam je spousta věcí, která ho vlastně trošku odsouvá do pozadí a ten film se snaží ty věci připomenout. Už jenom to třeba, že on snil o arcibiskupství, nebo že tady už předtím i byly univerzity nebo školy, ne univerzity v pravém slova smyslu, ale bylo tady, to České království nebylo bez škol. Já jsem vždycky měl pocit, že Karel Štětý založil univerzitu a předtím tady bylo pusto prázdno. Tady byla notářská škola třeba na Vyšehradě založená právě za vlády přemysla druhého takara. Je tady obrovské množství neuvěřitelných věcí, ale nemají prostě tu sexy podobu, aby to mělo potom ten kredit. Baví mě že filma nebo potom možná ta kniha ty věci potom jako připomene nebo dává do souvislostí a nutí diváky o tom uvažovat a připomenout si ty věci, dávat si to dohromady. Vy jste zmínil práci z historiky, ta samozřejmě chápu, že na tom velmi důležitá. Já jsem v závěrečných titulkách viděl něco mezi asi 10 až 20 historiky, tak by mě zajímalo, jak taková spolupráce funguje. Jestli s každým z těch historiků konzultujete úplně všechno a pak si z toho vyberete, co chcete, nebo na každou část jste se zaměřil s jiným? Já si vedu, jo, to je pro mě hrozně důležitý, jaký denníky rešeršních prací, mám jich asi pět a to jsou všechny popsané právě s těma schůzkama, když jsme někam šli nebo když jsem někam šel a bavil jsem se pochopitelně, já jsem zahrnul do toho spektra jak tu zemský, tak i zahraniční odborníky z těch zahraničních, můžu jmenovat třeba profesora Franco Cardiniho, který je známý vlastně středověkými knihami, nebo knihami o středověku, Profesora Zev Kedara z Izraele, nebo Giulio Cesara Testus, odborníka na italských a na Odorika, a Robert Kohl, numizmatik, je dokonce v tom filmu, Izraelský numizmatik, a z těch českých celá řada profesorů, kterých se nesmírně vážím, profesor Martin Vyhoda, a nebo tam byli potom oslovení odborníci, kteří jsou, Martina Vyhodu určitě znáte. Ano, ne, no, máme, máme s ním dva díly. <laughs> ne, výborný, výborný odborník, milý člověk a vypráví úžasně o středověku, dává to do souvislosti. Je to strašně důležitý z toho, ty schůzky, že vlastně vy jako umělec i jako historik maj, máte trošku odlišný perspektivy na nějaký konkrétní téma. Mě strašně bavilo, když jsme zjistili Martina výhodu, třeba potom, když jsme spolu během covidu vedli přes Zoom dálkově konzultace, tak třeba, když jsem vychrlil ty své připravené otázky, tak když on řekl, no vidíte, mě spousta těch otázek strašně překvapila a je to zajímavé, že se na tohle ptáte. A od historika to je obrovský kredit a vás to potěší, protože vlastně možná jdete správným směrem. Ptáte se na věci, které nebyly, nebylo zvyklé se běžně ptát. Takže vlastně ta práce z historiky byla nesmírně důležitá, protože člověk si minimálně některé věci ověřil a potom u některých věcí si třeba ty informace pochopitelně doplnil a reflektovali v tom, protože znovu říkám, mám úctu k rešerčním pracem, k faktům, Byť uh, i film je konců jenom film, uh, on ten film není nikdy definitivní a my jsme ctili uh, základní faktografii, i ve filmu se neobjevuje, jako v některých filmech třeba husická zbroj, když máte uh, dobu uh, z posledních přemyslovců, to by bylo samozřejmě nonsens. Ale je to věc, která je vlastně strašně důležitá, pomáhá potom najít nějaké nové východiska. A vlastně vás to i, jak bys to představu jako práce, jako ledofec, kdy máte vlastně ty rešerše, ty schůzky jsou tam dole a potom ta poslední desetina té práce je potom napsání toho dialogu, toho scénáře, kde už se všechny tyhle věci vlastně objeví. A vy vlastně na základě vlastní četby, studia, těch schůzek, jsem vytvořil ten, ten dialog a to byla poměrně náročná práce, několik přepisování, několik editací z dramaturgy, ale byla to nádherná práce. To, to vlastně takže jako, vždycky ty schůzky předcházely tomu, uh, tomu, té práci a teprve potom na základě toho byl napsaný ten dialog. Mm -hmm. To je jak... hodně těch schůzek. <laughs> uh, máme tedy dialogy, máme ty rešerše a jak, jak se postupuje potom? Tak uh, pochopitelně, jakmile je uh, scénář, tak potom je otázka, pokud máte i hlavní protagonisty ty hlasy, což byl Igor Bareš, mluví, je hlas Odorika a František Němec je hlas Králova svědomí, Daniela Kolařova, potom hlasa Janešky. Anešky. Když se vznikl dialog, tak potom vlastně se natáčely po, ty jednotlivé obrazy, které jsem měl v hlavě. Ta práce už je taková, že potom máte scénář, pracujete, zháníte protagonisty. V našem případě my jsme pracovali s neherci, to bylo v případě zobrazení Odorika a jeho spoluputovníka Jakuba z Irska. Potom pochopitelně na ty evokační záběry je celá řada rytířů, to byly přátelé z řad reenactmentu, což jsou úžasní lidé, kteří se věnují, vlastně jakoby sbírají historickou zbroj, věnují se té době, záleží době. Záležím na detailech, takže prostě skutečně spousta věcí je ručně vyrobená, ctí dobu i detaily. A potom vlastně po té, co tohle všechno je natočené, tak film potom se přesune do střížny máme fázi Potom, kdy já už já třeba konkrétně si dělám sám hudební dramaturgii, takže ta, ty věci se dávají dohromady, zvuková postprodukce a potom už ten film vlastně jako jde na závěrečný online a film je hotov. Ono to zní relativně jednoduše, ale všechny ty jednotlivé fáze jsou poměrně náročné i v tom ohledu, že neustále se něco může změnit. Ono se říká nenadarmo, že vlastně třeba u klasického dokumentu ty věci vznikají třikrát. Jednou na scénáři, po druhý v terénu a do třetice potom ve střížně. My jsme tady zmiňovali, že ten náš film kombinuje i dokumentární záběry. My jsme třeba natáčeli s archeologem Petrem Hrubým, protože v době právě, kdy jsme ten film dělali, tak na Humpolecku byl unikátní objev archeologický, se objevil mícený les z let vlastně vlády přemysla druhého Takara, kde byla velká stříbrná horečka na Humpolecku, na Jihlavsku, tak tam jsme hned spěchali. To nebylo původně ve scénáři a to, to jsou ty věci, které vás dokument učí rychle reagovat na stelou situaci nebo podobně. Potom v Písecku byl objevený za dva roky na to depot Brakteátů, tak jsme tam jeli, abychom se to natočili. To se tam třeba potom nakonec nedostalo. A nebo v roce 2018 jsem přivezli Italové jednu relikvi Odorika, blahoslaveného Odorika, on je teprve blahoslavený, má být svatořečen. Takže to jsou věci, které jako vznikají v době, kdy ten film vzniká, tak je jako dokumentarista správný, musíte natočit nebo chcete natočit a potom je otázka, jestli se do toho filmu dostanou. A potom jsou některé věci dokumentární, které uh, vy máte ve scénáři a jdete třeba do uh, Ben Kastelkus, což je malečka té městečko na hranicích Německa a Francie na řece Muzele, kde se nachází jedna z nejunikátnějších věcí o té je přemyslovský vězní globus. Tak ten jsme měli už jako od počátku vymyšlený. Museli jsme kontaktovat uh, německé kolegy vědce, aby nám umožnili v tom trezoru natáčet. Zmínil jste Igor Bareše a Františka Němce. Oni dva propůjčili hlas hlavním postavám, takže předpokládám, že jste hledal nějaké takové ty hrubé mužské hlasy, aby to do toho dokumentu pěkně zapadalo. Byli oni dva první volbou, nebo jste musel vybírat tak, až jste přišel zrovna na ně? Já jsem s Igorem Badašem spolupracoval na tom filmu Archa světel a stinu, kde už mě mluvil Martina na filmaře. A když jsem mu o tomhle projektu říkal, tak ho to strašně zaujalo. A já jeho hlas mám rád, mám rád i jeho herecké umění. Je to pro mě velká čest s ním spolupracovat. Igor Bareš byl jeden z prvních, o kom jsem uvažoval a s kým jsem i měl zkoušku, kde prostě jsem viděl... Když poprvé přišel ten dialog, že ho prostě chci. A u Františka Němce to bylo komplikovanější v tom, že on nemluví žádné komentáře, on hraje divadlo, hraje občas ve filmech, ale nikdy nenamlouvá nějaký koment. A proto pro mě bylo dvojnásob velká radost, když jsem mu poprvé zavolal, že vlastně řekl, ano, že ho to zaujalo. A co si víc přát než Františka Němce? Protože upřímně jeho práce s Lasem je unikátní. A máte pravdu v tom, že pro mě to bylo strašně důležité, protože je to tak, že vlastně my potom těmi obrazy od Dorika vidíme. Jsou tam takové jakoby záběry, reminiscence, kde on putuje, ale toho krále nevidíme. Nevidíme ho do tváře, je v očistci. Je to záměr i z toho důvodu, že se potom mnohem víc soustředíme na ten dialog. A je to upřímně tak, kdybyste byli v té době, tak by toho krále vám se nepodařilo vidět, že byste někam zazvonili, zaťukali a chtěli byste soukromou audienci. A vlastně o to víc vlastně my směřujeme pozornost k tomu, k tomu, dialogu a užíváme si to, protože já se upřímně nemám moc rád jako takové ty doku dramata, kde je někde postava nějakého krále. A pokud to je odbité třeba, že člověk nemá finance, tak o i to, že to třeba může být nedostatečně, ať už se to týká třeba kostýmu nebo i hereckého výkonu, tak vlastně potom se děje to, že vlastně ta pozornost toho diváka je odváděna. Takže my jsme sáhli k tomuhle, byl to od počátku záměr a já s toho mám obrovskou radost, protože ta alchymie mezi Odorikem, bare, panem Barešem a panem Němcem byla prostě jako unikátní. A myslím si, že ten film je v tomto naprosto, je. naprosto výjimečný. V tom určitě souhlasím. Další věc, která mě zaujala, je hudba. Vy jste říkali, že dramaturgii pro tu hudbu si vytváříte sám. Jak, jak vzniká hudba? filmu vůbec jako celkově. Vy si řeknete, tyjo, tak tady by to chtělo něco hrubšího, tady by to chtělo něco pomalejšího. Jak to, jak to funguje? To je poměrně hodně komplikovaný, ale pravda, že pro mě to je strašně důležitý, ale možná i z toho důvodu, který je nejvíc na tom tajemný, protože hudbu nemůžete úplně dobře popsat. Já, já hraju od na housle na, na mandolínu, mám, jsme z hudební rodiny, Uh, hudba je pro mě něco, čím člověk dostává do sebe nějaké informace nebo možná spíše emoce. Já, já to nemůžu popsat. Uh, je to něco, co prostě sama komunikuje. Čím více tomu hlouběji věnujete, rád poslouchám hudbu různého charakteru, tak s tím, tím víc jste souzněn. To znamená, že vlastně v momentu, pokud máte vypěstovanou takovýhle instinkt nebo smysl pro tu hudbu, tak už potom ne, nechcete toto dát někomu zvukařovi nebo dramaturgovi. Chcete si to ohlídat, protože už víte konkrétně, co uh, si konkrétní scéna vyžaduje a takhle potom postupujete, potom hledáte hudbu, která nějakým způsobem se blíží, ale je to práce na hodiny, hledání té hudby, a nebo se někdy potom stane, když jsme vlastně ta závěrečná skladba Toriše, která je už jako jenom titulková, objeví se ještě potom uprostřed filmu, tak uh, tam jsme vlastně spolupracovali s jednou hudební kapelou ze Slovenska, kterou jsme slyšeli, já jsem ji slyšel v jednom pořadu v Bruselu, uh, v Českém centru a uh, bavili jsme se a najednou, já když jsem tu hudbu poslouchal, tak jsem viděl konkrétní filmový obraz a vznikla spolupráce. Uh, takže nikdy ta hudba se osloví vás, nikdy to nečekáte. A to je na tom to nejkrásnější. Nebo když vás scénář probudí v noci, já, jsem si vždycky mám u postele blok, tušku a utíkáte jako zapsat tu myšlenku, to je prostě na tom to nejkrásnější. Není to jednoduchý, je to takové jako dobrodružný a uh, to je na tom zábavný, protože člověk je do toho ponořený a komunikuje s tím tématem poměrně velmi, velmi, intenzivně. Vy jste zmínil ještě nějaké artefakty, které jsou ve filmu uh, použity. Mně se vybavila jedna scéna, kde, která se odehrává někde v lese a mluví tam nějaký pan archeolog a zrovna našel botu. Tam, tam, mm -hmm. ano, ano, A tam jsem si říkal, tak jak to jak to probíhalo? Jestli tam probíhal normálně ten výzkum a jenom, aha, tady něco, co mohlo být bota, zavolám panu režisérovi, ať rychle přijede a můžeme to natočit nebo zkrátka jste tam jenom seděli a čekali, než se něco najde? Nebo... Tak tohle bylo domluvené, to je ta situace. Mimochodem, tohle je unikátní věc, to lidi už vlastně nemají šanci ani vidět, protože ta archeologická lokalita u Utína na Humpolecku už je dneska zasypaná. Takže to, co jsme tam spěchali zaznamenat s archeologem Petrem Hrubým, tak tam v tom filmu je. Bylo to tak, že to pochopitelně bylo asi tři, čtyři dny dopředu domluveno. Petr potom na to, na, na to naleziště šel dělat svoji denní práci a při těch o, pracech si všiml, že tam je věc, který bude odhalovat, a nechal to potom pro nás pochopitelně, ale bylo to vlastně objeveno až ten den, to znamená, je to, je to unikátní a pro nás i tady ta odrazná, a ta scéna s tím, kde tam vlastně že ta lokalita, ten pokácený les byl v místě, kde probíhala intenzivní těžba stříbrných rud a dalších kovů pro tu mohutnou, pro ten hospodářský vzestup, kdy to království potřebovalo suroviny, tak pro nás je to asi potom odrazný můst, takže po této dokumentární situaci se člověk podívá potom do toho historického dolu, tentokrát v Kutné hoře, kdy máme vlastně jakoby přímo člověka, který je teda oblečený jako, jako, havíř a propletá se těmi neuvěřitelně úzkými chodbami toho středověkého dolu. To byla rozhodně jiná doba, než dneska tenkrát se musel šetřit energii, takže když člověk třeba jde do Kutné hory, do toho slavného dolu Osel, tak tam se musíte jít vlastně bokem, protože ty lidé šetřili energii, pracovali úplně skoro zatmíte, naprosto něco unikátního. Tak ty věci se takhle pod, jako potkávají, ilustrují, teď se dál o tom bavíme, vlastně je ta Kutná hora taky, to je vlastně věc, která je spojovaná s Václavem II, ale důležité je, že opět, jak jsem to říkal, s tou univerzitou, už ty první kroky, máme tam oblast Kuklíku, Kuklík to bylo vlastně německé horní město, nebo sídlo, takže ty lidé už tam byli, byl tam sedlecký cisterciácký klášter, takže tam ta aktivita po hledání rudy už byla mnohem dřív než za Václava a za Václava druhého potom už jenom sice intenzivněla. A jinak vy jste tady zmínil ty artefakty, tak tam je, to je vlastně jako věc, která je také důležitá. My jsme tady zmínili, že přemysl druhého takar leží ve stínu Karla IV. Ono obdobně to ještě je potom s těmi věcmi, které se dochovaly, protože na Lucemburky máme poměrně obrovské množství artefaktů, listin, památek, soch, portrétů konkrétních men, listin obrovský bohatý zdroj. U přemyslovců je to o poznání chudší a co ještě víc, že vlastně spousta těch unikátních, opravdu unikátních artefaktů nemáme ani v České republice. Buď to byly vlastně v průběhu třeba husických válek vyvezeny, protože tady jim hrozilo nebezpečí zničení, anebo byly třeba zni zcizeny, zničeny. Máme ceremoniální slavnostní přemyslův meč, byl unikátně potetovaný meč s obrovským množstvím vzorů, jak Aragorn měl meč vanovi prstenu, něco unikátního, ale za druhé světové války to bylo ukradeno uh, vlastně v Polsku, zmizelo to, pravděpodobně to někdo ukradl co se dochovalo, to znamená, že vlastně, když se člověk chce ponořit do té doby, máme tady tu unikátní přemyslovskou minci, která byla nalezena v Akonu, ve svaté zemi. Tu už máte další předmět, který, já jsem zmiňoval hvězdný globus Bernkastelkus, když si představíte mapu, tak spousta těch věcí je mimo území České republiky. Takže když člověk chce nějakým způsobem, a to byl náš záměr, Uh, rekonstruovat nebo ilustrovat tu dobu uh, pozoruhodnou, tak my jsme o to víc nejezdili kilometrů, protože jsme chtěli tyhle věci zmínit, protože jsou naprosto unikátní. Jeho uh, korunovační kříž je v Regensburgu, takže spousta věcí je vlastně uh, mimo naše území. A některé, teda, které nebyly nebo byly ukradeny, tak my jsme je potom nechali zrekonstruovat. Když jste zmínil ty uh, nážděné kilometry, tak kde všude se natáčelo? Natáčeli jsme, tam ty hranice byly dány dvěma věcma, jednak těma artefaktama, o kterých jsem zmínil, to znamená, byli jsme třeba i ve Francii a, a potom, protože ten dokument je vlastně, tomu říkáme, středověká road movie, protože my v současné, ta, ty, ty současné záběry vás nutí jet po hranicích toho Českého království v době, kdy teda dosahovalo té největší rozlohy od Krkonoš až po Jadran, to znamená území Čech, Moravy, částečně Slovenska, natáčeli jsme ale pochopitelně i v Rakousku, ve Slovensku, v Itálii, hlavně ve Furlánsku a třeba ale i ve Švýcarsku. Byli jsme v kantonu Argau, kde se nachází ten slavný nebo neslavný hrad Habsburg. Upřímně Rakušané to nemají moc rádi, když jim připomínáte, že ten slavný rod právě nemá kořeny v Rakousku, ale že přesídlil kvůli tomu bohatství přemysla, kvůli těm politickým výzvám právě do Rakouska, aby je potom mohl získat, a co se podařilo. On konec konců Habsburgové na přemyslovcích nechali velký vliv, protože vlastně ta jejich, ta jejich, ten jejich boj nejen na bitevním poli, ale potom i snaha jako eliminovat přemyslovou legendu na všech frontách, to máme o tom důkazy, taky patrná a možná se reflektuje i v tom, že vlastně spousta Čechů do dneška třeba přemyslel tak nemá rada, protože jsem pozval v úzovkách Němce a dávají se mu věci, které jsou trošku nesmyslné, jsou poměřovány dnešní optikou. Přemysl prostě rozhodně Nebyl svatoušek, ale měl obrovské zásluhy na zušlechtění České země a vlastně trestat ho za to, že jsem vzal, pozval Němce, když se to v té době takhle tomu vlastně ani neříkalo, protože ta doba pochopitelně, když se zeptáte historiků, Tenkrát se jednal o křesťanský svět, bylo důležitější, odkud daný člověk pochází. To Martin Vyhoda by vám řekl ještě mnohem líp, ten pojem, jak lidé rozlišovali, jestli jsou. I mimochodem Odorik si dal přídomek Čech, Odorik Bohemus, proto mu říkáme jako Oldřich Čech, jako jeden z jeho men, ale to neznamená, že byl národnostní Čech. On se hlásil k odkazu toho království. Takže tady vůbec jde o národ, protože on byl kombinací teda pravděpodobně českého vojáka a furlánky, takže je to mnohem komplikovanější. Takar měl krev štauskou, zároveň přemyslovský český rod, ale byl to křesťan. Ten křesťanský svět byl nad tím a ten byl mnohem důležitější. Takže i tohle, to natáčení v těch zemích Evropy a to, ty naježděné kilometry tam jsou a lidé si skutečně užijí to, to České království. a vždycky s, s takovou nadsázkou říkám, že my do dneška rádi jezdíme lyžovat do Alp, koupat se na na vánoční trhy do Vídně a vlastně to je ve zkratce to přemyslovo království. Ještě jedna zajímavost z toho filmu, která mě zaujala, je střídání barevných a černobílých pasáží. Jak vás tohle napadlo? Tak od prvního filmu, který jsme dělali Afrika Obscura, až po tento poslední, je to vlastně náš trademark. Tenkrát jsme byli nuceni, protože jsme natáčeli na surový filmový materiál Černobílej a zároveň jsme kombinovali dokumentali vlastní cestu po severní Keni, kde jsme fotografovali analogovou technikou a vyvolávali filmy v přenosné temné komoře. Kameru dělá manželka Romy Straková, která je, nebo taky nematografická ta stránka těch našich dokumentů bývá je oceňována. Je to něco, co už nám funguje, je to jakoby náš rukopis a tak to pracujeme. A přišlo mi to vlastně fajn v tom pokračovat i teď, protože ty barevné záběry, to jsou ty dokumentární situace a pak ta druhá stránka jsou ty evokační věci, ať už vzpomínky na spouru nebo na bitvu, které jsou černobílé, nebo nějaké uh, věmy z nějakých hostin. Uh, tam vlastně jako bylo klíčové, vždycky by to hlavně podporovalo ten tu emoci té, té scény a snahu spíš i toho diváka se třeba něco dotvořit, protože já mám strašně rád filmy, které nejsou explicitní. V dnešní době obrovský hlad po ultra HD rozlišení a HDR rozsázích jasů barev, ale mě trošku chybí prostor, já mám rád starý filmy z toho důvodu, že nejsou dokonalý. A myslím si, že možná to nějak vnitřně máme i v té naší strategii, jak filmy natáčíme. Vlastně v průběhu rozhovoru jste zmínil, že k tomu filmu píšete i nějakou knihu. Můžeme si k ní něco říct? To důvod je, je prostý, protože ten film má 100 minut a vy musíte brát ohled na diváky, takže nemůžete přesedit informacemi. A na druhou stranu obrovské množství práce, rešerší a těch míst, fotografií, co vzniklo v průběhu příprav k tomu filmu, tak je obrovské a kniha k filmu je ideální i pro diváky, protože vlastně po zhlednutí filmu, pokud chtějí o něčem uvažovat, tak mají možnost se do těch věcí podívat. Mít tam třeba názvy nebo místa, fotografie jednotlivých míst, kde jsme natáčeli, takové ty zajímavosti mm. z natáčení. Takže to všechno teďka dávám dokupy. Spousta věc, která se právě i do filmu nedostala, tam bude. Je tam úžasné místo třeba Mariazal, kde je ten slavný korutanský věvodský stolec, nebo my tam budeme připomínat i ty věci, proč máme rádi tu, tu zkratku přemysl o takar král železný a zlatý, nebo proč říkáme přemysl druhý Otakar a ne přemysl Otakar druhý. To jsou všechny věci, které mají nějaké historické opodstatnění a bude tam celá řada věcí, Uh, nad kterými lidé, lidé, potom můžou přemýšlet a to mně přijde, to mě přijde fajn. Samozřejmě to zabírá hodně času. Já se to snažím teďka dodělat do té doby, než bude, uh, než bude film propuštěn do světa, potom budeme věnovat hodně času cestováním, promítáním. My ho distribuujeme sami jako nezávislá produkční společnost. Uh, pojedeme, bude to spíš jako v nějakých filmových klubech po celé republice, možná někde na nějakých hradech, muzeích. Uh, často, pokud to bude možné, tak uh, s tím filmem budeme cestovat i my osobně, aby třeba potom mohla běhnout nějaká beseda s diváky, na což se těším, že ten film, pokud vyvolá otázky v smyslu plné otázky, tak, tak mě to těší dvojnásob. A rozhodně budu potom plánovat třeba ještě nějaké dodačné přednášky nebo show, protože třeba jenom ta záhada té přemyslovské mince, proč kromě na jedné straně portrét právě přemysla druhého takara a na druhé se nám dochovala naprosto fantastická podoba svatého Krištofa, nesvatého Václava, což je naprostý unikát, který zmátl celou řadu historikům, tak já jsem se tím taky intenzivně zabýval. Našel jsem nějaký věci, které zase nikomu nenapadlo spojit, tak rozhodně potom o těchhle věcech. Potom nějak koncepčně budu dělat ještě přednášky, protože těch příběhů si myslím, že tady je celá řada a lidi to bude zajímat. Zmínil jste, že. Ty projekce by měly být po celé republice, tak jak zjistíme, kde? <laughs> Asi nejlepší, nejrychlejší cesta je jít na naše webové stránky www.filmsvatos.com, kde je v záložce projekce přelet všech míst. Určitě v Praze třeba to je, bude těch projekcí několik v malém kyně Mat, v Brně třeba v, v, chystáme projekci v kyně Skala a potom tam už je výpis těch míst, ale je to třeba i Opava nebo uh, celá řada Plzeň, Budějovice, Písek, celá řada měst konec konců, které založil sám přemysl Otakar, takže lidé se budou mít na co těšit a tam bychom někdy měli být i osobně. Hmm. Tento film je nezávislým dokumentem. Co si pod tím můžeme představit, a kdo všechno za tím filmem stojí? A třetí otázka, teda, když to dám takhle do balíčku, tak uh, předpokládám, že to je určený jenom pro menší počet diváků. Um... Vydělá si ten film sám na sebe? <laughs> tak nezávislý film znamená to, že vlastně vzniká nezávisle bez nějakých komerčních vlivů, což je obrovská výhoda pro tvůrce. Já jsem nesmírně rád, že naše produkční společnost Art Francesco, která je teda zároveň i rodinnou firmou, tak kde dělají všichni všechno, manželka je kameramanka, sestra je producentka, ta rodina v tom pracuje. Máme potom takzvanou královskou družinu, to je systém lidí, kteří nám pomohli a zafinancovali pomocí crowdfundingu, dali nám peníze v době, kdy to byl jenom námět. Těch si taky strašně moc ceníme. Potom je tam koprodukce České televize, vklad to si taky cením, protože v té finální fázi, kdy potřebujete pracoviště na zvukovou postprodukci, barevné korekce, tak to vám taky potom hrozně ulehčí tu situaci. Nicméně nezávislý dokument tím způsobem, jak my ho děláme, kolik energie a času mu věnujeme a spousta lidí nám pomáhala naprosto nezišně a není vlastně ani v tom rozpočtu figurována, tak ten film se asi nezaplatí. On se nezaplatil ani ten film předchozí, ale konec konců právě já v tom vidím to poslání, že máte volnou ruku, že lidem můžete předložit něco neobvyklejšího. My na něj, na diváka zároveň nerezignujeme, chceme, aby se něco dozvěděl, aby si ten film i užil. A v tom vidím já poslání dokumentárního filmu a v tom, v tom i až zařve – A máte už teďka v plánu nějaký další film? – Teď u uh, těch nápadů na film uh, mám celou řadu, asi tak na 100 let a dál zatím plány <laughs> neděláme. Ale je to tak, že vlastně jako pokud, než člověk to dílo vyšle do světa a jako to mimo jiného poplácne, aby teda se probudilo hmm. a žilo svým vlastním kinematografickým životem, a teďka ta kniha mě ještě brání, se v tom uh, přímo myšlenkově rozplynout, tak teďka se snažím ještě koncentrovat na toto, ale potom je to tak, že když člověk třeba cestuje na ty uh, projekce, tak už přemýšlí o dalších uh, tématech. Hmm. Rozhodně určitě to bude něco i historického, rozhodně uh, ani Afrika neřekla s Bohem, tam záleží strašně pochopitelně na těch situacích, že máme teďka situaci, kdy byl COVID, uh, kdy je situace na Ukrajině, takže člověk uh, neví, ale to dokumentarista neví nikdy, když natáčíte dokument, tak jste hmm. neustále ve střehu a snažíte se přizpůsobit té situaci. Uh, to mě na to baví. Super. Tak o, jo. Tak uh, to byl pane režisér Jan Svatoš, kterému moc krát děkuji, že přijal mé pozvání. Já děkuji za pozvání. A vám všem, kteří jste nás poslouchali až do konce, moc krát děkuji a naslyšenou za dva týdny a měl by vás čekat první český král Vratislav.